Dobrý den, jsme v Pacericích. Já jsem rád, že mě přijal pan starosta Pavel Tesař. A nutno říci, že jsme v unikátní kanceláři starosty, nebo za námi a i před námi je spousta knih. Pane starosto, vy jste vlastně, dá se říci, před rokem střílel pana svého předchůdce, který šel do důchodu. Jak se vám starostuje? Tak zatím dobře, tak já už jsem byl 3 roky místostarosta, takže jsem se hodně učil od Vaška, od bývalého starosty, takže zatím dobrý. Snad to zvládáme s paní účetní. No já věřím, že snad ano. Vy tady asi nemáte vždycky jednoduché žití s tou silnicí, co vede okolo? Nemáme, ale musím se přiznat, že se to trošku hnulo, takže nějaké řešení se tu rýsuje. Ze strany ředitelství silnic a dálnic, protihluková stěna. Konečně, asi tak. Jako, to jsou vždycky takový ty nekonečné boje. Nakonec. Předpokládám, že jdete do dalších voleb. Půjdu. Budete tak dál, jako určitě si to vyzkoušíte celé volební období, jako, protože práce to je určitě dost. Čím jsou pacíři tak zajímavé? Já jsem viděl, že vy jste vlastně v druhé části budovy máte školku mateřskou. Máme, no, tak ta je, to jako slouží velice dobře tady místním občanům i v okolí. Ale jako čím jsme zajímavý hlavně polohou, no. Je to jako bych řekl taková docela dobře strategická obec. Jsme blízko Turnovu, kousek od Liberce, kousek na dálnici, i když ta dálnice nám dělá ty starosti, ale jste kousek od Prahy, je to 40 minut na Černý most, takže jako strategická poloha, no. Máme tu převis žádostí o obydlení, akorát pozemky nemáme, takže je to v soukromých rukou, takže si to řeší prostě takhle ty soukromníci. No. Ale lidi tady mají zájem bydlet. No to rozhodně. No, jako, jo, máme převis. Jako, když to řeknu, tak jednou za 14 dní nějaká žádost na obecní úřad, ale jak říkám, pozemky jako ve vlastnictví obce žádný nemáme, takže... Zmínil se Zločené mosty, takže já se přenesu do Prahy. Sledujete Senát a jeho práci? Nebo? Sleduju. Váš názor? Já jsem spokojený, teda musím říct. Já sám se budu ocházet o svůj druhý mandát v Senátu. Váš názor? Že vás podpořím. Tak to se strašně rád slyším. Já vás samozřejmě podporuji také, abyste se stal starostou a jste mladý, určitě vydržíte možná několik volebních období. No to, takže k tomu vám přeju hodně sil a ať se vám tady daří. Dobře. Ať se daří. Děkuju.